Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a já ho teď vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane docente, posledně budeme se bavit o více věcech, ale dneska zasedalo od 11 hodin do 17 hodin zastupitelstvo Prahy 6. Té Prahy 6, která se teď tak zviditelněla díky svému starostovi za TOP 09 Ondřeji Kolářovi a jeho anabázi se sochou maršála Koněva. Tyto zastupitelé nakonec po těch hodinách rozhodli, že se socha maršála Koněva přemístí. Já jsem se nikde nedočetl, když jsem si to četl, kam se přemístí. Nicméně ptám se vás na váš názor přemístěvat sochu. No, to vždycky záleží případ od případu. Já si myslím, že radní ani nevědí, co vlastně rozhodli z hlediska té pozice, kterou zastává pan starosta a která je blízká asi celé TOP a jejich spojencům. Protože pokud tam bude pomník osvoboditelům Prahy, tak určitě ta jeho příprava, to jeho pojetí bude probíhat pod určitým veřejným dohledem a myslím si, že to bude velmi motivovat veřejnost, aby si připomněla, jak to všechno bylo. A může to posloužit, pokud to správně využijeme, myslím teďka ti lidé, kteří jsou proti falšování dějin, tak budeme mít obrovské množství příležitostí toho využít k tomu, abychom ukázali, jak se falšují dějiny. A možná, že v tomto smyslu je to dobře, bude tam místo Koněva pravda, což doufám tedy, že jo, protože pravda je přece jenom velmi silná. A poznávání pravdy je strašně důležité. Tak to za prvé. Za druhé, jenom taková drobnůstka, která s tím ale velmi úzce souvisí. Zrovna v tuto dobu, každou neděli, zhruba něco po 5. hodině, vysílá ČT1 na svém prvním programu, víte co? Nevím, já to nesleduju Českou televizi vůbec. No, tak je potřeba, aby to posluchači věděli, aby pokud možno tu informaci rozšířili. Vysílá tam seriál Byl jednou jeden dům, tentokrát bude třetí díl a tam je, myslím, dostatečně přesně popsáno, jaká atmosféra v Praze byla. Ten seriál byl vysílán ještě v době, kdy žilo velké množství pamětníků, takže nemohl být příliš sfalšovaný. A je to dobrý seriál, dá se koukat, samozřejmě Dietl odvedl skvělou práci při těch dialozích, které tam udělal. Tak ať se lidé podívají, zejména ti, kteří nějakým způsobem jsou proti falšování dějin. Tak to je druhá věc. Třetí věc. Radnice si svým způsobem, a teď nevím, jak to říct slušně, protože se mluví něco vždycky v obotách a fyziologických úkonech. Protože teď se také otevře otázka té velmi levné lavičky Václava Havla a bude se celé to porovnávat. Tady si všichni ti bojovníci za svobodu stěžují, jak je jim vyhrožováno a podobně. Mohu zodpovědně prohlásit, že na rozdíl od toho, jak účelově byly vyvolány provokace vůči pomníku maršála Koněva, tak té lavičky, která byla předražená takovým fajtovským způsobem a která je naprosto na nic a která nepředstavuje žádný artefakt, tak se nikdo nedotkl, nikdo si na ní nevylíval nějakou svůj osobní zášť, zrovna tak jako na tom srdci Václava Havla, které u nás kousíček ode mě u Národního divadla. Tak to svědčí o kultuře, o tom, jaký vztah k pravdě, jaké kultuře mají zastánci jednoho či druhého názoru. Ať veřejnost si uvědomí, že v případě lavičky šlo spíše o to přes vztah Havlovi se nabalíkovat za naprosto předražený nesmysl. Ano. Ostatně uvidíme také, když si to takhle radnice odhlasovala, jak to bude s těmi garážemi, jestli budou nebo nebudou. Všechno přispívá k osvětě veřejnosti a já osvětu veřejnosti, včetně mladé generace, vidím jako jednu z nejdůležitějších věcí. To máte sice pravdu, ta lavička jenom stála asi 860 tisíc korun,
sud s prknem, ono to je z nějaké hmoty, nebo já nevím z čeho. Je na červeno. Na červeno, je to něco příšerného. A tady si stěžovali, že tu sochu, dokonce pan starosta vyhrožoval před tím, že tu sochu dá do sběru. A že stála ta výroba, ty plachty 20 tisíc, tak Praze 6 nevadilo zaplatit skoro milion korun za takovou lavičku nesmyslnou Václavu Havlovi a tady brečí na 20 tisíci. Ale zeptám se ještě jinak. Co říkáte tomu, jak včetně primátora Satana Hřiba, jak oni tvrdí, že maršál Koněv v Prahu neosvobodil, protože přijel do osvobozené Prahy, že Praha se za pomoci Vlasovců osvobodila sama. Já jsem se narodil teda po válce až, ale moji rodiče to prožívali, to teď dokonce v Praze, tak jsem to měl z první ruky a zajímal jsem se už jako kluk o tom, tak vím, že to je lež tohleto, ale co na to říkáte vy? No tak co k tomu dalšího, že to je lež, tak právě tím se probudí zájem o tom, jak to bylo a já si myslím, že stále ještě je dost i pamětníků pramené literatury a že celé to lze spojit, tu diskuzi, která nás bude čekat do pojetí toho památníku osvoboditelů Prahy, lze spojit s připomenutím historické pravdy. Samozřejmě, že někdo může říct, že mladí lidé jsou nakloněni tomu, aby poslouchali tu nejjednodušší pravdu, tak jak se jim podává zhora, že jsou konformnější než ty zkušenější generace. Já bych zase tu mladou generaci tak nepodceňoval a myslím si, že při určitém cílem přístupu k ní, tak ona sama bude mít zájem se ptát, proč se takhle falšují dějiny. Paní pánové, stop 09, oba dva, primátory, starosta, hovoří o tom, nejenom, že neosvobodil maršál Koně v Prahu, ale že se potom podílel i na masakrech v 56. Maďarsku a v 68. tady u nás v 21. srpna. Jak si zapomněli, že maršál Koněv 21. srpna už byl v důchodu, tomu bylo 71 let, ale jak tam člověk, který si chtěl zjistit fakta o tom maďarském povstání v podstatě, nebo o té maďarské občanské válce, tak ten to vidí úplně jinak. Co na to říkáte, že tam Rusové přijeli a zmasakrovali tam Maďary? Tak to povstání bylo velmi kruté, že tam ano. Se bojovalo o, jestli se nepletu, tak městský výbor strany a byla tam část lidí vyvražděna, mimo jiné byli vražděni i sovětští vojáci bez ještě dříve, kteří tam byli umístěni. Maďarsko byla země, kde byli umístěni vojáci sovětský od konce druhé světové války, vlastně ještě před koncem, protože vlastně oni obsazovali Budapešť a podstatnou část Maďarska. A tam došlo k vraždění sovětských vojáků ještě předtím, než vůbec zasahovali. Samozřejmě maďarské události byly jednou z věcí, které ukazovaly na velmi velkou krizi celého toho sovětského systému a Koněv tam sehrál svoji úlohu, která byla ale vyjádřena příslušným vysvětlující doprovodnou deskou, která tam byla, čím si myslím, že ta věc byla vyřešena, protože lidé mají poznávat dějiny ve svých protikladech. Já si myslím, že teďka třeba je celkem logické uvažovat, zda by i socha na Bulharu neměla být i doprovozena příslušným výkladem těch masakrů, které osobně podnikl třeba Churchill, aby se vědělo, že ty dějiny nejsou tak snadno zaškatulkovatelné, jak se někteří snaží vysvětlit a že historie není prestižním střetem, kdo z moci větší prosadí ten či onen názor, ale že to je otázka trpělivého, kvalifikovaného poznání těch dějin se vším všudy. Mimo jiné, často se také vzpomíná to bombardování Mladé Boleslavy Tam byly poměrně velké jednotky
Wehrmachtu, které oni se báli tehdy Sověti, že opravdu se pokusí určité kruhy spojenců, jak ze strany Američanů, tak i zejména i Angličanů, aby se vyprovokovali střety, aby došlo ke konfliktům mezi Sovětským svazem a ostatními spojenci a aby byly nasazeny i reaktivované jednotky Wehrmachtu, případně i SS. Narazilo to na dvě věci. Že jo? Narazilo to tehdy na to, že ta nálada v Evropě, která vycházela z reálného poznání, co se tehdy v Evropě událo, byla naprosto, dalo by se říct, nevhodná pro to, aby někdo vystoupil proti Sovětskému svazu, protože celá Evropa, včetně Francie, tak brala Sovětský svaz jako osvoboditele Evropy, jako toho, kdo se hrál hlavní úlohu. A navíc Američané si zdaleka nebyli jisti svojí převahou vůči Japonsku a potřebovali Sovětský svaz jako spojence v Manžurii, že jo? Ano, takže ano. Potřebovali si ošetřovat to spojenectví, takže možná, že se Sovětský svaz až příliš bál toho, že bude zbytek německé armády využít proti němu, to patrně tehdy nehrozilo. Ale on o tom Churchill dokonce uvažoval, proto taky po válce prohrál volby, protože se ve Spojeném království profláklo, že on chtěl pokračovat ve válce jako spojenci západní rovnou, že by tahli na Sovětský svaz, a proto taky prohrál volby. No, možná, že by to také stálo za to dodat jako k tomu jeho pomníku, který před tím Bulharem je, aby třeba ti, kteří studují vysokou školu ekonomickou, si mohli ověřit, jaká byla historická data, ale to všechno lze otevřít, až se bude uvádět na správnou míru, jak to bylo s Koněvem. Já jenom takovouhle diskuzi vítám. Vítám to, že bylo ukázáno na rozpornost jeho v určitém slova smyslu, ale ta rozpornost v případě třeba Churchilla je patrně také do očí bijící. A já jsem nikdy nespochybňoval, že by si památník nezasloužil tedy tak, ale ať je tam také s příslušným dovyprávěním celého jeho příběhu ve všech souvislostech. Kdyby totiž on mu odpověděl, prezident Truman, že Američané a jistě i anglické obyvatelstvo má té strašlivé války plné zuby, Churchillovi odpověděl Truman, takže nehodlá jako zatáhnout občany Spojených států do pokračování druhé války, tou další válkou, no tak Churchill sklapl, ale to je o něm přeci notoricky známo. Já se divím, že tihle ti lidé to neznají. A nebo nechtějí znát, pane docente? No tak já tomu říkám zapouzdřenci. Oni chtějí přijímat jednostranný výklad prestižní, který jim dává, že můžu být nevzdělaný, můžu být nedouk, ale tím, že stojím na té správně stané barikády, v tom jejich pojetí, tak tím je kariéra pro mě otevřená, čím víc budu sloužit této jednostrannosti a s tím spojenými používáním dvojího metru a tím zlem, které poznamenává stále více národů velkými tragédiemi, tak tím lepší kariéru udělám. No, já tomu říkám zapouzdřenci a považuji to za největší nebezpečí současnosti. Podle mě tou kauzou spíše ztratili v očích normálních lidí a těch je ve společnosti vždycky většina, protože těch, kteří se můžou kariérou přiživovat na ostatních, je vždycky velká menšina. Pane docente, jak vy vidíte vůbec příčiny toho vzniku té šarády kolem sochy maršála Koněva? Ona tam stojí od 80. let. Jestliže tak vadil určitým lidem, proč se to nezačalo řešit hned po změně režimu, ale až po 30 letech? Není to tím, že před těmi 30 lety tito, co to teďka rozvířili, například pan starosta Ondřej Kolář, takže ještě před těma 30 lety tahali kačere a nosili krátké kalhoty s tričkem s nápisem Nazdar?
Já nevím, co bylo zatím, že se to načasovalo zrovna na tuto dobu. Patrně to nebylo dlouhodobě připraveno a nebylo to za určitého všeobecného kontextu, protože jinak by zrovna na tuto dobu Česká televize nezařadila ten seriál Byl jednou jeden dům, čímž pádem dostala celou tu věc do velmi komické situace. Ano, ano, ano. Jo, to, kdyby to bylo nějakým způsobem připraveno komplexněji, tak asi bych takovému to žertovnému souběhu, a znova vyzývám všechny, aby se dívali na ten seriál v tu neděli odpoledne a upozornili i třeba ty mladé, aby se na něj podívali, tak to asi se trošku nepovedlo. Možná, že za to byly opravdu nějaké zištné, hloupé zájmy, naprosto nezodpovědné, tak uvidíme. Jinak ten seriál samozřejmě Byl jednou jeden dům znám. Myslím, že ho režíroval Zbyněk Hubáč. Je to skvělý seriál, jeden z nejlepších, který se u nás natočil, se skvělými, s fantastickými herci. O takových výkonech se současně může jenom zdát. Takže ti, kdo to neznají, tak bych doporučil opravdu, aby se na to dívali, protože to je skvělý seriál a máte pravdu, pane docente, on jasně vypovídá, já už jsem to tady, aniž bych to tušil tedy, protože se na Českou televizi nedívám vůbec, tak aniž bych to tušil, tak jsem o tomto seriálu už hovořil právě v souvislosti s koncem druhé světové války a stvrzením, že přijeli Rudá armáda do osvobozené Prahy. Ale zeptám se ještě na jinou otázku. Jak známo, bude mít TOP 09 a pan starosta Prahy 6 je topák volební sjezd. Sice je to strana, která, já jsem o tom přesvědčený, se už do sněmovny dostala pod vodem a teď už to vypadá, že se tam ani nedostanou. Nicméně budou se tam ucházet lidé o předsednictví v této straně. A samozřejmě, protože tato strana je nejvíc v České televizi, její předseda dosavadní, pan Pospíšil, je v celé České televizi nejvícekrát, nejvíc jako exponovaný politik. Úplně nejvíc. Já mám tady statistiku, přesnou statistiku, kterou mi udělal jeden náš posluchač. Nemyslíte si, že pan starosta Ondřej Kolář, takto syn rusofobního bývalého velvyslance ve Spojených státech, že má vyšší politické ambice a že se chtěl jenom zviditelnit a ono se mu to podařilo? No tak asi se zviditelnil, podle mě zase v očích normálních lidí, takhle bych to řekl, i lidé neutrální v tomto sporu, který je velké množství, tak poukazují na to, že vystupoval velmi nešťastně neboli přihlouple. Jo? To já si myslím, že se mu podařilo ze sebe udělat podobnou figuru jako Novotný, Petr Novotný, mladší. Mladší, ano. Snad Pavel Novotný se jmenuje, ne? Pavel. Táta se jmenuje Petr. Ano. Pavel. No tak to už je. To je figurka teda. No ale stejně. Ale mě fakt to nezajímá, protože o mrtvých být jen politicky, tak jenom dobré. Pane docente, ale co mě taky zarazilo, já jsem se domníval, že v zastupitelstvech, a tam jich je 45 zastupitelů, takže se tam najde většina lidí rozumně uvažujících a řekne, Ježíši Kriste, my tady máme k řešení daleko důležitější věci na té šestce. My tady máme kolapsovou situaci před Blankou. Pojďme řešit něco konstruktivně a ne takovouhle blbost, nějakou sochou, která tady stojí, já nevím, 40 let. Nebo 45 let. A oni, ty zastupitelé, byli tak zblblí, že to ve většinou odhlasovali to, že se přestěhuje. Co na tohle to řeknete? No tak já se domnívám, že to jádro současné globální moci, přestože je v obrovských problémech, to je vidět na každém kroku, ve Spojených státech prohrává s tou legitimně zvolenou administrativou, která se poprvé, na rozdíl od té obamovské, i Clintonovské postavila proti
proti té moci, která vyrostla za zády celé globální společnosti, tak oni také Praha 6 je místo, kde jsou zastupitelské úřady, takže jsou celkem dobře informováni velká část občanů a jsou zváni pochopitelně také na různé akce, takže oni velmi dobře vědí, kdo dneska má tu největší moc a byť se je teda v defenzivě, tak komu se vyplatí sloužit s očekáváním prebend, jo? To je podle mě strašně jednoduchý kalkul, buď to podbízení se moci, anebo strachu před ní. Ono je dneska velká statečnost vystupovat proti Zemanovi nebo Babišovi, že jo? Když za nima stojí mnohem větší moc. To je tak podobně, jako když se ve Spojených státech vystupuje proti Trumpovi. Ale jak je vidět, tak ten boj probíhá tak, jak se dalo očekávat, to jádro globální moci neustále ztrácí pozice, Trump posiluje a s tím posilují i ty síly, které tohle prokoukly a které bojují za to, aby současná civilizace přežila to obrovské riziko, kterému je vystavena v důsledku toho, že tady snad poprvé v dějinách vznikla tak perverzní moc, že ten Deep State, který ve Spojených státech v různých podobách hrál různou roli, tak získal tak obrovskou moc a současně se takovým způsobem propojil s těmi s nejtemnějšími silami, že to ohrožuje přežití civilizace, ale já myslím, že všechno je na dobré cestě. No kež byste měl pravdu. Zeptám ještě na jednu věc. Je samozřejmě známo, aspoň pro ty, kteří si to chtěli vyhledat, protože nikdo z nás nemá v hlavě počítač, aby si pamatoval pomalu 30 let všechny věci, ale v roce 92 podepsal prezident Václav Havel s ruským prezidentem Borisem Jelcinem dvoustrannou smlouvu o zachovávání a udržování pietních míst a hrobů památníků na druhou světovou válku, a to obou straně. To znamená, že ať se to Rusům příliš nelíbilo, oni se museli, a taky to dělali, postarat i v Rusku o pomník třeba našich ruských legií, které, jak jistě všichni víme, aspoň teda ti, co si to chtěli zjistit, tak se stavili proti bolševikům, ale přesto ten památník je udržován. A tady tímto rozhodnutím je porušena tato mezinárodní smlouva nebo úmluva. Jak se na to díváte? Já jsem se domníval, že mezinárodní úmluvy se podepisují hlavami států proto, aby se dodržovaly. Jak vidím, tak na jedné straně adorují Václava Havla, kdyby byl katolík, tak by ho snad za to řečili. A na druhou stranu kašlou na to, snad tu smlouvu, na kterou se mimochodem odvolával ten ruský velvyslanec, tak na to úplně kašlou a je to podepsaný jejich guru Václavem Havlem. No dobře, ale tak já jsem vždycky o Havlovi si myslel, že to byl mistr v pokrytectví, který sám sobě dokázal všechno zdůvodnit a on zanechal po sobě tento otisk. Já jsem se ptal jednoho svého známého, který je obdivovatelem Havla, tak jsem se optal, tak mě řekni prosím tě nějakou myšlenku, kterou považuješ za objevnou. A on řekl, no to já nevím, víš, ale když on uměl všechno tak krásně zrelativizovat, že si mohl zdůvodnit cokoliv. No, tak to tomu mám dodat. To je určitý typ lidí, kteří si sami všechno zdůvodní, přijímají informace jednostranné, slouží politice dvojího metru a na základě toho dělají kariéru tím, že jsou servilní vůči tomu, co reprezentuje ty věci, které se udály, to vyvolání těch konfliktů od Afghánistánu přes Irák, přes Jugoslávii, přes Libii, když všude to zanechalo obrovské tragédie, obrovské oběti. To je sice pravda, on taky podporoval humanitární bombardování Jugoslávii. Nicméně tu smlouvu s Jelcinem Havel podepsal a jakkoliv mám k němu velké, opravdu ohromné výhrady, tak s tímto jeho aktem musím souhlasit, protože nebýt tehdejšího Sovětského svazu,
tak tady my jako Češi dneska nejsme, protože jistě se mnozí z našich posluchačů seznámili s návrhem Reinharda Heydricha na konečné řešení u České republice nebo Československu nebo protektorátu, abych byl přesný. A přesto tito obdivovatelé Václava Havla na jedné straně dají za půl malu, za milion postavit takovou nesmyslnou hlavičku a na druhé straně nerespektují jim podepsané mezinárodní úmluvy. Tohleto. No tak, sám Havel a jeho rodina by asi přežili, protože byli velmi za dobře, že jo? Ano, ty by přežili, moc. Ano. Takže ne, já se nechci tady k tomu vyjadřovat, prostě pro mě to, Havel je pro mě symbol pokrytectví, to už jsem tady několikrát říkal a není to ani potřeba rozpitvávat. Zeptám se teď na jinou věc. Co říkáte, pane docente, tomu, teď nemluvím jenom o Koněvovi, ale mluvím vůbec o celé Praze, že přišli teď odborníci prosazování současným vedením Prahy, protože ty se k tomu vyjadřovali taky, ale je to celostátní, že by chtěli diskriminovat důchodce, seniory, abych tak přesně řekl, tím, že by buď jim nedávali od určitýho roku řidičáky, nebo že by jim nařizovali, že nesmějí být mimo rámec svého kraje. Pak zase padl nějaký návrh, že by se jim zakázalo jezdit po určitých typech silnice, třeba po dálnicích. Co říkáte na tento naprosto diskriminační, nedemokratický návrh, o kterém experti na ministerstvu dopravy, ale i na pražském magistrátu vážně uvažují? Nejdřív tady o tom bych chtěl slyšet váš názor a pak se vrátím k Praze. To má zase více rozměru. Jo? Podle mě tím, co oživilo tyto diskuze, tak bylo to, že šofér kamionu v důchodovém věku spanikařil na tom přejezdu a došlo k velmi vážné havárii. A tím se argumentuje. Obecně mladí lidé způsobují podstatně více havárií a argumentuje se tím, že důchodci vážnější, což není úplně pravda. Často jsou sami oběťmi, protože jezdí v levnějších vozech než ti mladí, které mají třeba od rodičů. Čili když by se udělal hloubkový průzkum, tak by spíš měli zakázat nebo spíš hlídat ty mladí, kteří mají taky život před sebou. Ale když už mají takovou péči o seniory, já to vítám. Já si myslím, že ty zdravotní prohlídky jsou naprosto v pořádku a když někdo ztrácí schopnost řídit, no tak se nedá nic dělat, jde o bezpečnost na silnicích, ale zase je potřeba měřit stejným metrem, bylo by potřeba i, aby mladí procházeli určitými psychotesty z hlediska zodpovědnosti při řízení a podobně. Jo? Takže já bych to vyvážil, viděl bych tom ani problém věku a rozhodně bych to řešil na odborný bázi. Slyšíme se? Nebo to vypadlo? Haló? Slyšíme se? Jo, já slyším. Já vás taky slyším, tak ono to na chvíličku se to odmlčelo, ale je to dobré. Já jsem chtěl jenom říct, že to je odborná věc, že je potřeba podrobit testům jak mladé z hlediska zodpovědnosti při řízení, tak i starší z hlediska jejich schopností se rozhodovat. Vůbec nejsem proti, aby se zdokonalovaly ty testy a neviděl bych to jako nějakou určitou kampaň. Asi řidič v důchodovém věku v kamionu také není úplně ideální věc. Jo? To, tam by mělo být ošetřeno zaměstnání osob trochu i jiným způsobem. A to se uvažuje, ale že se zvedne odchod do důchodu až na 70 let, takže ti 68-letí důchodci, mimo jiné nebyl to český řidič, takže budou za tím kamionem si muset sedět, protože co by jinak dělali, když bych šli do důchodu až 70. No tak to já jsem tento týden udělal objev poměrně zajímavý. Mě něco furt vadilo na tom výroku Schillerové, že existuje prostor pro prodloužení paušálního vynuceného věku. Já to četl, ano. Pěkný článek. Ano, pěkný článek. Ale ona si ani nespočítala, a nikdo si to nespočítal. A v té zprávě to není uvedeno, že když ona řekne, že se uvažuje o tom, že v polovině století, ti, kteří se narodili kolem toho roku 95, budou pracovat až do 67,2 let a odejdou
do důchodu v tuto dobu, pak jim bude zbývat v důchodovém věku ještě čtvrtina života, tak si vůbec neuvědomili, co to je za blbost. Ano. Já jsem mimo jiné tu zprávu toho Ministerstva práce a sociálních věcí, na kterou se Schillerová odvolala, vždycky jsem ji považoval za chytrou ženskou, tak jsem si ji přečetl, z ní také cituji, ale už tam není odvolávka na ty analýzy Českého statistického úřadu, ale to by znamenalo, že by se počítalo s průměrnou dobou dožití těch, kteří vydrží v práci do 67,2 let v 89,6 desetinách let, což je naprosto iracionální, naprostý nesmysl z hlediska statistického, biologického. To by se musel vynalézt elixír života, ale pozor, stárnutí je natolik komplexní proces, jo, že ani ten nezabere, jo, protože to je opravdu velmi komplexní proces. A já se domnívám, a tady to bude, nebo v tom já vidím mnohem významnější debatu, než třeba kolem sochy maršála Koněva, tak spor, zda jít cestou paušálního vynuceného zvýšení doby odchodu do důchodu, kde opravdu žádný prostor není, nebo cestou motivovaného, selektivního vlastně posílit tu solidaritu mezi těmi, kteří chtějí a mohou pracovat a kteří už nemohou, čili mezi těmi, u nich ještě nenastala ta pojistná událost, kdy je stáří připraví o možnost práce, a o těm, u níž nastala. To by měl být základ té společenské solidarity a jít tou cestou posílit motivační prvky v tom penzijním systému, aby člověk už od poměrně raného věku uvažoval o tom, že jeho největší jistotou zabezpečení na stáří je, když bude volit takovou profesní kariéru a takovou bude dodržovat životosprávu a tak bude upgradeovat svoje schopnosti, aby se co nejdéle udržoval fit a byl schopen si vydělat a aby společnost vstřícně našla způsob, jak dávat i ze zákona možnosti rozvolnění pracovních aktivit, opravdu prodlužovat třeba dobu dovolených seniorům a podobně. A tady já vidím obrovské ekonomické rezervy a řešení těch problémů a na tom bychom se měli všichni shodnout i mezigeneračně. To je pravda, že se tam propočítával přesně ten odvěk dožití a já se ptám jenom, aby se všichni naši posluchači zamysleli, kolik znají ve svých rodinách příbuzných a známých, kteří by umírali v 89 a více letech. Je to opravdu malé procento. Ale vrátím se ještě, pane docente, k těm řidičům seniorům. Představte si, že seniori se podílí na všech dopravních nehodách 5%. To znamená, že na 226 nehod je jedna nehoda seniora. Na při smrtelných nehodách tam je jenom 3,5%, to znamená, že ten poměr je ještě vyšší. Já souhlasím s tím, že by se měly dělat ty zdravotní prohlídky, ale oni se dělají. Od 65 let už musíte jít každé dva roky na prohlídku. Já jsem ji teď nedávno absolvoval. Já taky. A můžu vám říct, že si mě ten, že to je kamarád, doktor, tak ten říká, já tě tady nebudu, já si tě proklepnu, abys náhodou potom vůbec mohl jezdit. Takže si mě opravdu pořádně proklepával a naštěstí jsem dopadl dobře. Ale aby se takhle šmahem odsoudilo k imobilitě 3,5 milionu lidí, to může říct jenom politický analfabet. Nemyslíte si, to jsou přeci voliči? Já sám nechápu, jestli jsou ty dokonce ty statistické údaje, tak to byly v těch debatách zneužitý a zkreslený, no tak také to o něčem svědčí. Já si myslím, že naopak to bude aktivizovat starší lidi, ti ještě více budou kritičtější, takže ten, kdo tady tuhle blbost vymyslel, tak vůbec neposloužil tomu, aby se, dokonce ani tomu, co měl na mysli, aby se nějakým způsobem ty starší osoby diskriminovali. Vy jste hovořil, pane docente, o Deep State. A jak funguje Deep State?
my tady nejenom ve Spojených státech, ta globální moc, řeknu to jinak, globální moc a ty její představitelé, ty fungují nejenom ve Spojených státech, ty fungují u nás, ty fungují všude ve světě. Co říkáte na to dění v Itálii, jak tam odstavili Matteo Salviniho, ten byl druhý v posledních volbách v loňském roce, totálně ho vyřadili. Co říkáte na ten puč? Nepřipadá tam, vám to něco bylo to podobného? Bylo to domluvené, on to trochu prokaučoval, ale to jsou všechno dočasná vítězství. Tím se vůbec nic nezmění. Tím se nevyřeší problém italského dluhu, tím se nevyřeší problém migrace. To zase všechno má podobu určitého kivadla a zase to vrátí ten vývoj do těch tendencí, do kterých jde, a ten mezi ně patří, že ta Evropa jde prostě do určitých, myslím tedy Evropská unie, do určitých turbulencí, na které potřeba se připravit. Já jsem k tomu měl dneska diskuzi na docela zajímavé akci, bylo snídaně ku příležitosti zahájení předsednictva prezidentství Evropské unie s Finskem, čili Rumunsko to předávalo Finsku, byla k tomu poměrně zajímavá akce, kde proběhla poměrně otevřená diskuze, a já jsem tam žertem řekl, dneska už všichni zapomněli, že základní formulací v článku 1 Evropské unie, tedy v takzvané té Maastrichtské smlouvě, tak je, že cílem Evropské unie je přiblížit co nejvíce moc a rozhodování lidem. No. To je skutečně, to je základní myšlenka, na které by Evropská unie měla stát. A ti, co se mnou byli u stolu, tak se začali jako usmívat, že prostě dneska už to zní jako dobrý fora. Říkám, no ne, to ta formulace je přesná, akorát tam chybí malinký dodatek. Kterým lidem? Ano, kterým lidem? Těm pár lidem, co sedí v Evropské komisi. A který... No, ale takhle, my jdeme do turbulencí, já si třeba myslím, a mimo jiné finský velvyslanec tam vystupoval velmi rozumně, něho několikrát se pokusili otázkou na, on mluvil velmi pragmaticky a říkal, že vztahy s Ruskem, je napřed se na vztahu s Amerikou, s Čínou, pak s Ruskem, ještě vůbec prvního trápil Brexit, a řekl, že naštěstí Finsko má dlouholeté dobré vztahy s Ruskem, takže nevidí tam problém a že z hlediska ekonomického je potřeba posilovat. A oni se optali, no ale finská zkušenost, historická, Rusko, on říkal, no to už jsme si dávno vyříkali, ale jde o ekonomické vztahy a nějaký to, ty embarga, co jsou, tak to nepovažujeme za nejšťastnější, ale oni zase nehrají tak významnou roli. Mluvil poměrně jako v tomto smyslu rozumně, což se to, myslím, že to bylo dobře. Jo? Tak ono má taky Finsko v objemu obchodu s Ruskou federací z těch severských zemí největší procento. On nejvíc v obchodu je právě s Ruskem. No, když to ukázala i teďka návštěva Merklové v Číně, že všechny ty hrátky toho rusofobství a činofobství, tak ty jdou k tomu, aby my jsme vyvěšovali ty tibetské vlajky a mezi tím Německo obsadilo trhy, kam jsme mohli vyvážet my. To teď se týká Ruska se zetorama, s turbínama a podobně. Prostě ti gauneři, kteří si hrají na lidská práva, tak připravují naše lidi o práci a to je hlavní smysl toho. Naštěstí už velká část našich firm si tohle uvědomila, těch menších už jsou schopni přímo obchodovat s Čínou, s Ruskem. A já jsem to uváděl v případě, kdy se říkalo, teďka jde Německo do recese, česká ekonomika bude okamžitě následovat. Já jsem říkal, kde pak? Tady už, já jsem to obešel spoustu firm, které jsou po celé republice. Měli jsme jeden takový projekt, který mě to umožnil. Já jsem říkal, ne, tady už umíme exportovat přímo a ta naše recese nebude okamžitě následovat tu německou, protože už toho, že jsme byli odkázáni jen na reexporty, ubývá. Těm lidem to dochází prostě a už na nějaký tibetský vlajky prostě a v tyhle blbosti nevěřej. To můžou tak na Praze 6 radní akorát. No. No ale na druhou stranu, pane docente, v podstatě naší ekonomiky táhnou montovny automobilové. A jestliže přijde jakýkoliv pokles, ta recese,
tak nejdříve se to objeví nebo projeví právě na automobilovém průmyslu, protože zkrátka lidi, když nemají peníze, no tak nebudou kupovat auta. A jak se to u nás nemusí projevit, když právě máme tu ekonomiku postavenou na té výrobě těch aut? Nemá smysl počítat, kolik těch aut se nám tady vyrábí. Není to zas úplně tak. Těch firm, které už jsou schopny se postavit na vlastní nohy, jsou menší, mají už schopnost se pohybovat v tom mezinárodním obchodu, tak je skutečně podstatně více a jsme schopni i vyrábět dneska i třeba kvalitní speciál a exportovat ho do různých zemích. Naučili jsme se v tom novém prostředí pohybovat. Já si myslím, že jednou se vrátí naše schopnost vyvážet třeba investiční celky, tak jak to bylo dřív. My jsme zaplatili obrovskou daň za ten proces transformace, ale já prostě našemu národu věřím. On se dokáže vždycky porvat s tou diskriminací. Ale myslíte si, že za současného politického establishmentu ten národ bude vůbec mít šanci se porovat s tou situací? Podívejme se. Já si myslím, že se za to i Babiš serve, ten už má taky firmy v zahraničí, je tím částečně vydíraný, nějak se v tom plácá. Těch lidí, kteří už se naučili točit i velké peníze, z nich většina se točí na našem území a generují zaměstnanost je více. Já třeba, když přemýšlím, o co jde Zemanovi, protože takovýto povrchní čtení může vést k tomu, že se řekne, že on se chová někdy rozporuplně, že jo? Tak podle mě jemu jde o to, jestli to správně čtu, tak ty, kteří dneska nazýváme oligarchama a mezi ně nepatří nejenom Babiš, ale i další, tak je prostě, aby se spolu domluvili, táhli za jeden provaz a prostě, aby na nich ta ekonomika byla postavena. Já to vidím jako reálný projekt. Náš národ není hloupý. Samozřejmě já mnohem větší nebezpečí vidím třeba v tom, že je tady otevřená propagace nedouctví. Jo? Když já slyším, že středoškoláci dělají iniciativu, aby se neuměli učit matematiku, tak by měli napsat ještě, tak už chceme jenom vysoký funkce a nic nedělat, protože nic neumíme, že jo. Ale to je něco neuvěřitelně perverzního. A já jsem taky byl velmi rád, že když jsem napsal ten článek o významu matematiky, že ona je především sebereflexí člověka, že kdo si osvojí trošku matematické kultury a může to být jinak literát nebo lékař, tak má nějakou zpětnou vazbu, co umí a co neumí, že má určitou představivost, schopnost obecňovat, že o tom je ta matematika, matematika není o počítání. Tak mně se z tolika stran dostalo pozitivních ohlasů a bylo to publikováno v různých médiích, u kterých jsem ani neměl tušení, kde to přebírali a lidé potom za mnou chodili, říkali, to se nám líbilo, co jsi napsal, takhle to je. Tak ten národ chce bojovat o své přežití, jestli třeba vědom významu matematiky, třeba přesto, že mainstream bude vydávat za příklad vrcholu úspěšného člověka Grétu, mimo jiné všiml jste si, už oni není ani vidu, ani slechu. Z jakého důvodu? Nedouka, který musel přerušit studia jako Jánošik, aby dělal politickou kariéru. Studenty, kteří stávkují proti tomu, aby se učili matematiku. To je celý, jako, a toto dělá mainstream, jo? To, že propaguje Pospíšila, tak ať si tam od Pospíšila dělá o studu, ať má v televizi co největší prostor. Já spolíhám na přirozenou inteligenci lidí, ale to, že propagují nedouky, kteří propagují nedouctví, to já vidím nebezpečí. No a co říkáte národ, tomu? Který musí se bránit svojí vzdělanosti. Pane docente, co říkáte tomu, co navrhovali, teď nedávno jsem to četl, Piráti, a to, aby maturitu udělal každý a nikdo ji nemohl neudělat. Takže by se nepropadávalo, neznámkovalo, krátka by oni by tam 3 roky nebo 4 roky si to tam odseděli a pak by dostali státní zkoušku maturitu. To je naprostá devalvace té střední školy. No hlavně demotivace. Já nevěřím žádnému systému, který není postaven na motivaci a konkurenci. Jo? Lidé mají mít tu soutěživost v sobě, mají se snažit prosadit se svými schopnostmi. Mají mít povinnost projít určitými náročnými
zkouškami životními, na které se musí soustředit a musí prokázat úroveň svých schopností, tak jak je to, myslím, v tom druhém dílu básníku, když jdou na tu zkoušku z anatomie, že jo. Hmm. To patří k životu člověka. Jinak z něho vyroste člověk, který si sám sobě nebude věřit, nebude mít představu o svých schopnostech, může se to vyboulit v takovou tu nesoudnou kariéru, kde se bude prosazovat a první, koho bude likvidovat, ty nejschopnější lidi kolem sebe, aby si pak mohl přihrávat z titulu úřední moci milionové odměny. No takový lidi přece tady nechceme. A z tohoto hlediska jsou pro mě Piráti velkým zklamáním, jednak protože tak snadno opustili toho Assangeho, který předvedl, který umožnil celému světu vidět do toho, jak to chodí, a místo toho, aby Piráti ze své vlastní pozice řekli ano, s tímto musíme se porvat, tak oni tomu zlu, na které ten Assange poukázal, slouží, a jako by Assange nebyl, jako kdyby to nebyl člověk, který k jehož principům se hlásili, když jako takto vznikali, a kteří dneska se změnili ve stranu, která se snaží prostě mladé lidi odradit od toho, aby se vzdělávali a procházeli určitými testy, které tu jejich vzdělanost verifikují. Pro mě jsou velkým zklamáním. Ale ono to je trošku ještě jinak. Oni naopak tím, že tvrdí, že se nebude zkoušet, že se nikdo nepropadne, že to všichni udělají, tak oni si tímto ty mladé lidi kupují. Ti mladí lidi právě je budou volit, protože řeknou, no musíme volit Piráty, a Bartoš řekl, že příští vládě bude premiérem, no tak pak už nebudeme se muset vůbec nic učit a budeme mít papír a máme vystaráno. Oni si je, pane docente, ty mladí lidi tímhletím kupují na nějaký vzdělanost. Co? No to oni si můžou takhle myslet. No, to já vím, že oni se tím snaží ty mladí lidi koupit. Ale přece soudnej mladý člověk už ve 14 letech, to ještě nemá ani volební právo, ale tak přece uvažuje takto. Tak tady bude hra bez pravidel, takže nebude rozhodovat to, co nadřu, to, co se naučím. Tak co bude rozhodovat? No to, kdo má jaký konexy, jak jsou postaveni jejich rodiče. Ano. A ti se budou prosazovat na úkor těch ostatních. Tak to chcou? Ano, no to takhle. Může chtít někdo. To mohou chtít i Kolářové, kteří mají rodiče dobře postavený, že jo, vždycky měli za minulého režimu, za tohoto vždycky stačilo jenom obrátit kabát. Ale pro většinu toto není cesta. Takže ti, kteří opravdu v sobě mají nějaké schopnosti a kteří si uvědomují, že to znamená vlastně, že budou diskriminováni karieristickýma blbečkama s dobrým s rodinným zázemím, tak to je proti ním. A já si nemyslím, že by ti mladí byli tak hloupí. Já se právě, vy jste ve styku s vysokoškolskými studenty a já jsem ve styku s lidmi z ulice. A můžu vám říci, že přesně toto, co jsem teď říkal, tak oni na Pirátech je fascinuje. A navíc, skoro 80% dětí základní školy má zkušenosti s marihuanou. Neříkám, že kouří, ale mají zkušenosti, zkusili to. A oni, Piráti, se snaží o legalizaci. Další nákup mladých hlasů. A ty mladí, když jsem říkal, když prosím vás nebudete chodit, se nic v té střední škole nenaučíte, co budete znát, tady se nejedná o vědomosti, tady se jedná o papír. Takhle uvažují ti mladí, teďka ti končící základní školu nebo začínající studovat nějakou střední školu. Takto, pane profesore, nebo pane docente, oni uvažují. To je naprosto diametrální rozdíl v uvažování mezi opravdu schopnými vysokoškoláky, který si svý studium musí zaplatit, a mezi těmi, kteří jsou teď před začátkem nebo na začátku střední školy. Diametrální rozdíl v uvažování. Tak slyšíme se? Tak neslyšíme se. Tak ono nám to vypadlo. No, ono nám to vypadlo, dokonce mě to napsalo na obrazovku, že spojení bylo přerušeno, nevím proč, já přitom říkal tak chytrý věci, tak doufám, že ne právě proto. Teď ono to vypadlo, když jsem zrovna hovořil já, vy jste říkal o tom, že ty študáci, kteří chtějí něco vědět, takže se to naučí. Já jsem právě tady říkal, aniž bych si všiml, že jste... Nenaučej,
že ti, kteří pochopí, že se prosadit přes rodiče mohou jenom ti vyvolení a že ti ostatní musí něco umět, takže většina té populace to pochopí. A já jsem právě říkal, že ta většina těch mladých uvažuje přesně v intenci těch pirátů, že nepotřebují nic vědět, že potřebují papír a že potřebují známý. A nemají snahu, aby se vzdělávali. Aspoň většina z nich. Jsou výjimky, které ano, ale většina z nich. No, já mám jiné zkušenosti, mám kontakt nejenom s vysokoškolákama, ale i se středníma školama. A ono, víte, těch, kteří jsou schopni se prosadit jako neschopní přes svoji společenskou pozici, přes rodiče, tak těch je opravdu, málo. Opravdu poměrně málo. A zase ani ti mladí lidé nejsou tak hloupí, aby jim to nedocházelo. Oni částečně jsou konformní vůči tomu, co se po nich chce víc, než bych si třeba představoval, ale tak snadno se zase zmanipulovat nenechají. A já vám řekám, že znechají. Podívejte se, jak chodili oni pátky, klimatologické pátky, jak ti děti ze základních škol a ze středních škol, jak byli nadšení a jak tam projevovali iniciativu té Grétě a všechno a byli nadšení. A to nebylo jenom tím, že se ulili v pátek ve škole, ale oni se domnívají, že dělají správnou věc. Oni jsou naprosto, naprosto vymití. Vy se stýkáte, jsem říkal, když to vypadlo, s vysokoškolskými studenty, kteří si musí platit školné, tudíž tam jdou opravdu lidé, kteří chtějí se něco naučit. Kdežto ty středoškoláci, většina z nich, a mám tady středoškolské profesorky nebo učitele ve vysílání, tak to je přesně opak. To je přesný opak těch mladých. Oni na to kašlou. Těch, kteří se chtějí vzdělávat, pane docente, těch je hrozně málo. Ty ostatní chtějí proflákat to a mít se dobře. A je jim úplně jedno, jakým způsobem ty peníze dosáhnou. A já vám řeknu, co je jejich životní cíl. Dostat se někam do nějaké neziskovky, kde dělat v podstatě nic a brát za to peníze. Toto je cíl dnešních náctiletých. No, nevidím to takto, je to mnohem rozporuplnější a hlavně oni si na vlastní zkušenosti budou ověřovat, že prostě takhle jednoduchá cesta životem nevede. Já vím, že takhle nevede, ale v podstatě je to tak, takhle to, no, to je nastavený. Jo, je to já si myslím, že jsou dost časté přímé komunikaci s tou generací a nenarážím na nějaké, bych řekl, systémové selhání zatím. Šťastný to muž. Já jsem se asi zbavil s jinýma lidma a jenom bych, až budu tady mít paní učitelku ze střední školy Cunninghamovou, tak vám dám vědět, abyste si poslechl názory. Tam nejsou výjimkou. Jsou tam pár těch kluků, či kluky, kteří mají zájem se něco naučit, ale těm většina jim je to putna. A dokonce jsou někteří, kteří vůbec neprospívají, tak přecházejí z jedné školy na druhou a už jim, já nevím, dávno by měli skončit a furt studio, je jim to úplně jedno. To je taky poznatek z praxe střední školy. To jo, ale pokud se týká toho testování v terénu, tak by možná bylo nejlepší zajít přímo do nějakého prostředí s mladými lidmi, udělat průzkum bojem. Já se tomu nevyhýbám. To bych přijel i autem třeba někam. Já na to nemám ani čas, abych dělal nějaký průzkumy bojem. No ale že by nějaká učitelka přivedla pár lidí sebou třeba, že jo, kdo má zájem se účastnit takové diskuze, to by se snad dalo. To by, mladejma. To by se dalo zařídit. Já se jí na to zeptám. Jo, já rád se zúčastním přímé bez předchozích nějakých toho, že se domluví, jak se bude. Otevřené diskuze přímo do éteru s mladými lidmi v tom věku klidně kolem 15-17 let. Můžeme se na to zeptat, jestli budou mít chuť. Paní učitelka to určitě zajistí. Teď je poslední téma před přestávkou, a k tomu jsme se nedostali. Jak jsme to přešli potom, tu Itálii.
Nemáte strach, že tím, že se teď do Itálie pohrnou neziskovky, lodi neziskovek, migrantů, strašná spousta, takže nám je sem budou nařízením Evropské komise lifrovat pod tlakem. Už jich tady máme hodně. V každém větším městě už máme informace od našich posluchačů, že už tam jsou. My už je tady máme na ubytovně nakladně. Nemáte strach, že tím, že odstavili Salviniho pučem, že to bude znamenat mnohem a mnohem horší situaci pro Evropu? Já myslím, že my se ubráníme, my jsme v tomhle dost obezřetní, tolik jich zase tady není, a pokud se týká toho, že by se hromadili v Itálii, tak to jenom urychlí politický proces v Itálii. Víte, já se, když byste měl pravdu, ona si to Lega myslí taky, že tento slepenec stran, které se předtím doslova nenáviděli, takže dlouho nevydrží, ale já tvrdím jednu věc. Prachy jsou prachy a Evropská unie si tiskne, kolik potřebuje a uplatí si, koho potřebuje. Podívejte se na naši vládu, teď tady ta ČSSD je opozice vůči vlastní vládě, jo, má tam 5 ministrů a oni tam poslanci hovoří proti ministrům z koaliční strany, ano, a tam se nenáviděli a vydrží sociální demokracie až do konce, protože nic jiného nezbývá, tak já se obávám, že tam v té Itálii to vydrží až do toho 23. roku. A umíte si představit, kolik jich tam zatím přijmou? No tak zaprvé, sociální demokracie je právě příklad toho, že se to nedá uplatit, protože někteří by byli rádi, aby položila toho Babiše, ale ona právě, protože jsou tam, už tam zůstali jenom vyžírkové, který vědí, že to je konečná, tak u toho Babiše zůstanou a tolik peněz, aby je uplatili, tak zase, jak vidíte, tak dohromady nedali. Ono to není tak jednoduchý. Nástroj uplácení je velmi dvojsečný a velmi omezený. A navíc je dost viditelný zase pro většinu veřejnosti. Ne, já z toho nemám strach. Tam je jiná věc, že ta vláda je složená, ta nová vláda, poměrně dobře, že tam je spousta zástupců akademické sféry, profesorů a docentů, poměrně populárních a neprůstřelných osobností, a ona teďka se pokusí prostě nějakým způsobem se etablovat i tou politikou, kterou bude dělat, kdy ta migrační není všechno, co je v Itálii a nejenom v Itálii posuzováno. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale já všem těm umělým experimentům, jak je to na Slovensku, jak je to s Macronem ve Francii, s Čaputovou na Slovensku, i s tou novou vládou v Itálii, oni budou mít jepičí život, jako historicky. Kéž byste měl pravdu, protože já se obávám, že stejně tak, jako tady Babiš musel jít do koalice s ČSSD, protože on nechtěl, ale musel. A jak vidíme, tak i když mu hází klacky ČSSD pod nohy, jak jen může, tak on je nevypoví, i když by věděl, že když budou předčasné volby, takže on by převálcoval všechny ostatní, tak on to neudělá, protože on má příkaz, že s nima musí být v koalici, a bylo to vidět, že když to odmítli, tu první návrh vlády, přišel od telefonu od Makrely a už to otočil a nabít jim dokonce o jednoho ministra víc, než chtěl, a to se předtím brání. No tak není, že by musel, ale vyhodnotil si, že to pro něho představuje menší riziko. On také hraje pořád na tu kartu, že sestaví vládu bez sociální demokracie, čeho se ta sociální demokracie bojí. Já jsem se několikrát vsadil, že prostě tam zůstane sociální demokracie přilepená nebo dělitelně. Ano. Což zatím jsem všechny sázky vyhrál, takže se klidně můžu sázet ještě i dál, že jo? Samozřejmě, tady předčasné volby nebudou a sociální demokracie tam vydrží až do konce, protože si říká po nás potopa. Asi tak. Tak, máme 20. hodinu, dáme si přestávku a po přestávce můžete, vážení přátelé, psát SMSky a telefonovat na telefon 731 720 756 na pana docenta Valenčíka dotazy a připomínky. A některé jste už psali, takže
po přestávce zase naslyšenou. A vy se mi nevypínejte, pane docente, já to jenom stíším, ano? Dobře, dobře, těším se. Zatím na skle. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se. Ten je v plné pohotovosti. Tak ještě jednou dobrý večer. Tady dobrý večer. Začneme a nezačneme, než dám prostor posluchačům, tak bych měl ještě jednu otázku na vás, protože jsme se už nebavili od té doby, co bylo ty evropské volby, tak bych chtěl slyšet váš komentář nebo analýzu, co říkáte tomu, že do čela Evropské komise byla dosazena Ursula von der Leyen, která, jak známo, nejdřív rozvrátila ministerstvo sociálních věcí a práce německé a potom v podstatě zneschopnila bojově ministerstvo obrany Německa. Jak jste si všiml, tak jsem věčný optimista a na ně je sympatická jedna věc, že na rozdíl od drtivé většiny jiných představitelů Evropské unie má 6 dětí. Dokonce 7, ne? 7 dokonce? No tak to je ještě lepší. No. To je a žádný z nich není trpaslík, je potřeba dodat. Jo? Ano, to je pravda. Ne, to já, pozor, ono to vypadá jako legrace, ale ten, kdo má děti a vnoučata, tak přece jenom tomu jde o přežití naší civilizace mnohem víc, než tomu, kdo je nemá. A já si myslím, že ona, že si s ní může odkulit celé řadě věcí, jak modernizovala tanky a podobně, a jak je to z bojeschopnosti Bundeswehru, což ostatně, já si myslím, že se nemáme před kým bránit, tady momentálně nám nehrozí nějaké nebezpečí zvenku. Já si myslím, že to je dobré znamení, já od ní neočekávám žádné zázraky, ale těch 7 dětí je přece jenom změna k lepšímu. Tak. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se velmi dobře. Zdravím vás, tady Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Já bych jenom chtěl říct, poslouchám váš pořad od začátku, jako vždycky, a chtěl bych jenom vzkázat panu Valenčíkovi, jestli chce vidět hodně blbé názory a takové smyšlené voloviny, které jsou děti dneska schopné vyprodukovat. Podívejte se někdy na YouTube kanál pana Okamury. Nebudete věřit, co se tam dočtete. Já klidně, pane Kapale, jestli chcete, můžu vám mailem poslat jednu konverzaci, jestli byste na to měl žaludek. Tam mě dokonce jedno dítko přesvědčovalo o tom, že Marie Terezie založila Škodovku a Tatru. Takže a tam jsou jako velice, velice zajímavé ukázky. Jako pane Lubele, přepošlete mi to, ať se pobavím. Jo, jako nebudete věřit tomu, co jsou fakt lidi schopni nebo děti schopné vyprodukovat. Názory typu, že druhou světovou válku nerozpoutal Hitler, ale Churchill, kdyby aspoň řekl Chamberlain, jo, tak jako dobře bych řekl, jako, že to třeba špatně pochopil, ale Churchill. Jo. No a tak samozřejmě názory typu druhou světovou válku vyhráli Američané za pomoci Britů, tak jako to je na denním pořádku. Takže jako bohužel musím dát v tomto zapravdu pana Kapalovi. Neříkám, že jsou takový všichni, ale jako kdyby se strhla lavina a doopravdy, pokud chcete vidět doopravdy blbečky, podívejte se na kanál Tomia Okamury. To jako doopravdy to není možné, čím oni tam argumentují. To fakt si nevymyslíte. Takže to byl jenom tady takový tip pro pana Valenčíka, jako kdyby se chtěl pobavit. A jenom ještě bych jenom chtěl připomenout jednoho posluchače, jak jste se tam bavili o té Grétě a o tom, jak studenti, hlavně střední školy, jak vyšli do ulic a strašně bojovali pro ekologii, tak pan Kapal to určitě potvrdí, já si velice dobře vzpomínám a strašně rád to používám jako argument, kdy vám volal jeden posluchač, který právě mezi tady tyto ekologii aktivisty šel, byl rád, že prostě, že naše lidi, kterým jde o přírodu, a prostě je vyzval, že má auto plné sazeniček, tak ať jdou s ním sázet stromy, ať pro tu přírodu něco udělají. Nikdo s ním nešel. Ano, ani jeden. Takže jenom prostě tady toto jsem chtěl takhle připomenout a hlavně bych chtěl znát názor pana Valenčíka na tady toto, protože to si fakt člověk ani nemůže vymyslet takové blbosti. Jo. Tak se mějte krásně a budu poslouchat rádio. Díky, naschledanou. Já bych jenom pane Valenčíku dodal, určitě jste zaregistroval pana Ferjenčíka, poslance to Pirátů, dokonce nějakého předsedu klubu.
který, nebo to nebyl, nebyl ne, abych mu nekřivil, to nebyl pan Ferjenčík, ale Michálek, který v televizní debatě říkal, že Masaryk prosazoval nezávislý internet. No prosazoval, nepodařilo se mu to, nějak mu nefungoval. No. Ne, tak to je přesně. Co říkáte právě na ten názor pana Peška o tom, že ty děti, které šly ten pátek protestovat nebo bojovat za klimatologii, nechtěli jít sát ze stromky. Tam tím by udělali, si říkám, mnohem víc. A další se vás ptám, proč ty děti nechodili protestovat v pátek i o prázdninách? Vy mě tady furt tlačíte do jedné věci, že já se nakonec vykašlu na tu naši akademickou půdu a požádám někde na gymnáziu, zda by mě nevzali. Já mám aprobaci pro středoškolského učitele matematiky, dokonce mám i praxi přímo v Oděse, jo, to, jo. Což, na což jsou zvlášť hrdé, že jsem byl schopen na střední škole učit matematiku, že zaklepu na dveře někde, jestli bych nemohl učit pokorně matematiku na střední škole, abych si udělal představu o tom, jak to s těmi mladými je. Nějakým způsobem slibuju, že do příštího pořadu se s nimi setkám téta, tét při vhodné příležitosti. Mám k tomu určité možnosti a využiju je. Jinak mám krásný zážitek z tohoto úterý, když jsem šel vyřizovat pokutu do Malešic za špatný parkování u naší školy. Potrestaný jsem byl hlavně ani tím, kolik jsem dostal, byli ke mně, na mě velmi hodní, dali mě 200 korun pokuty, ale musel jsem jít až na konec světa, to je to přestupování. A pak jsem se šel projít, vřele doporučuji všem posluchačům, co jsou z Prahy a poblíž, tam je nádherná botanická zahrada v areálu střední školy pod vrchem Tábor. Je to mezi, jak jsou hrdlořezy, tak tam jsou. Fakt to doporučuji, bylo tam, potkal jsem asi tři další skupiny lidí, kteří tam náhodou dorazili poprvé a taky byli unešení, je to velmi příjemná procházka. Ale proč to říkám? Potkal jsem se tam s mladými z té střední odborné školy stavebně zahradní, nebo tak nějak se jmenuje, byla kdysi ve Vršovicích, teď je tam. A mě překvapilo, jak s takovou úctou mě všichni ti mladí zdravili, ale tak, jak se to už dneska málo kdy vidí, tak třeba tam umí ty děti vychovávat, nebo možná to, že tam i ta příroda je tím spoluvychovatelem. Já bych ty mladí neodepisoval. Ale ne, já je neodepisuju. Já mám, mezi našimi posluchači je stále více a více mladých a dokonce mi jeden mladý, je to, teďka skončil střední školu a nastupuje na vysokou a tak te mi napsal a děkoval, že jsme mu otevřeli oči, ale napsal doslova, že to ještě chodil na tu střední školu, že mezi spolužáky se o tom nemůže vůbec bavit, protože mu nadávají do debilů, takže radši, že poslouchá svobodné rádio, ani neříká, jo. Taková tam panuje ta nálada, ale jsou stále víc a víc mladých je, kterým se otevřeli oči. Ale pane docente, teď máme telefonát, tak abychom ho vzali. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Tomáš Hlinský, jak mě slyšíte, pane Kapele. Velmi dobře. Výborně, tak vás zdravím o dva i pana Valenčíka. Předesílám jednu takovou drobnou korekturu a to je jenom proto, že, jak jste řekl vy, nenosíme nikdo v hlavě počítač. Tedy byl jednou jeden dům, seriál, nejsou tam dialogy ani pana Dýtla, ani to nerežíroval pan Hubač, ale režíroval to pan František Filip. Filip, ano, ano, máte pravdu, vy, Filip. A napsali to Očenášek se Zdaňkem ano. Ale to je drobnost, ale v každém případě jsou to mě pan Valenčík mluví z duše, jsou to spolu s FL Věkem a Cirkusem Hubor, to za to okolností to všechno režíroval pan Filip. Jsou to všechno seriály, které by měl mít ve své filmotéce každý dobrý a opravdový vlastenec. Ještě Sňatky zrozum. Jsou seriály k nezaplacení. Ano, máte pravdu. Já bych jenom řekl vlastenec, jenom vlastenec, ale každý dobrý Čech.
No jistě, že Čech a taky je to hodně o morálce. Ano, ano, ano. Přesně říkáte, hrdý Čech, hrdé Čech. Ano. A teďka to důležité. Chci smeknout před panem Valenčíkem, protože já neposlouchám alternativu moc dlouho, ale pan Valenčík je první a zatím jediný, se kterým bezvýhradně smekám, protože jeho retorická zdatnost mě evokuje vzpomínku na pana Jana Petránka, který dovedl svým hovorem zaujat, byl jasný, jak se říkal, jasný, stručný, výstižný a ta debata odcípá. A tam si myslím, že i zakopaný pes, proč pan Valenčík drží ochranou ruku nebo věří tomu, že ta mládež je v dobrém stavu, protože on jaksi je člověk, který umí zaujmout i za tou katedrou a já nemíním mluvit do zemědělství a zdravotnictví, já tomu nerozumím, jsem amatér, ale o školství něco málo vím a je to všechno na hodiny povídání a skutečně pan Valenčík je člověk, který dovede zaujmout a mě zaujal taky v minulém pořadu, když vy jste se ho v určité fázi debaty zeptal na, nebo jste mu řekl, to chcete říct, že třeba v páté třídě vysvětlíte Kanta a pan Valenčík vám hned bez obaru řekl, okamžitě vystřelil, říkal samozřejmě. A já se s tímto naprosto ztotožňuju, protože já to mám trošku jinak, ale úplně stejné, princip je stejný. Já totiž říkám, že nejsou lehké a těžké předměty, to jenom dobří a špatní učitelé. A v tom je zakopaný pes, proč pan Valenčík je dobrý učitel, který dokáže zaujmout. A to je strašně podstatné. Proto ještě jednou, pane Valenčíku, smekám před váma, držím vám palce a jen takových lidí víc. Mějte se dobře a nashledanou. Nashledanou a já to musím potvrdit, pane docente, protože já mám mezi svými mladými známými tři vaše bývalé studenty, a všichni tři na vás nedají dopustit. Takže, ale já jsem vám to nechtěl dřív říct, protože abyste se nemyslel, že vám mažu med kolem pusy, to já nemám ve zvyku. No ještě štěstí, že to není soukromá televize, protože pak by bylo vidět, jak se červená. Nebo vlastně tam se natírá, aby to nebylo vidět. Já, ale ne, já jsem teď v rozpacích, protože já, když jsou chválený, tak jsou takovej v takový zvláštní situaci. Ale já využiju tady tohoto a přenesu tu chválu na někoho jiného. Já jsem měl obrovskou kliku v životě, že od základní školy, od národní přes Měšťanku a gymnázium a vysokou školu, já měl prostě fantastický kantory. Já fakt měl kantory, kteří byli prostě neuvěřitelné osobnosti. Pana učitele Pochopa, krásný jméno, Pochop, že byl ředitel. On se nebál dát dětem od první třídy facku, ale všichni to brali, že mu podali tu ruku, jo. Hrál nádherně na housle a se mnou třeba hrál šachy a když jsem s ním podařilo se s ním remizovat, tak jsem se cítil v sedmým nebi a on říkal, ty máš talent, za ten neseš zodpovědnost. To bylo v národní škole. Pak jsme měli paní profesorku, učitelku Poštolkovou, pana ředitele Vrbického, panu třídní učitelku Dvořákovou. To byly osobnosti, které nám vykládali o Čapkovi. A takhle to pokračovalo. Na gymnáziu jsme měli fantastické učitele. V Oděse jsem měl učitele vyšší algebry, který bojoval v panfilovské divizi. Tam byl raněný. Fantastický chlap, jo. No, takže já bych tu chválu přenesl na ně, že možná jim nedělám úplně ostudu, takhle bych to řekl. A máte pravdu, my jsme měli na základní škole na dějepis pana doktora Vladimíra Mareše, který kvůli politické nespolehlivosti odmítal vstoupit do KSČM, tak byl vyhozen z vysoké školy, byl docentem, dokonce profesorem, potom se nějak znelíbil, tak ho dali na gymnázium, potom ho zdali na základní školu a mě začal učit dějepis. A můžu vám říct, že díky panu profesoru, říkám, byl to profesor a skončil kvůli politice na základní škole, ale díky němu já mám tu historii hrozně rád.
A opravdu dal mi toho hodně moc. Pak jsem měl tu čest, že jsem s ním byl mimo jiné taky skvělý spisovatel a hudební teoretik. On psal perfektní knihy. Napsal třeba skvělou knihu Mozartovi. A on měl, představte si, takovou knihu od mládí, kdy se mu tam podepisovali známí slavní lidé. No a protože já jsem tam dělal tu středočeskou novinařinu a dělal jsem tam toho šéfredaktora, tak jsem tam měl tu čest, že přišel, když jsem tam k němu chodil vždycky na kafe a na štamprličku, tak mě požádal, abych se mu tam taky podepsal. Takže si, pane docente, představte, že jsem podepsán v knize, kde je Bohuslav Förster, kde je Ladislav Ogoun, ten choreograf známý světově proslulý. Potom tam byl Ježišmarja, ten Leoš Janáček a tyhle ty se všima se už je mrtvý, pan profesor. Ale máte pravdu, v naší třídě většina těch dětí začala chápat neoblíbený dějepis jinak a to jenom vďaka, teda díky tomu skvělému panu učiteli. Takže ano, máte pravdu. Je to hodně, no, to záleží na učitelích. Asi učitelé vychovávají učitele. Ten problém bude potřeba řešit. Já když Plaga, ministr školství, oddálil maturity z matematiky, já to považuji za strašně nebezpečnou věc, ale udělal to tak, mě někteří argumentovali z těch, co znají tu středoškolskou situaci lépe než já, tím, že nejsou učitelé. Na učitelovi fakt hrozně závisí. Ale tak to chce nějaký akční program. Něco je potřeba s tím dělat. Jo? Je potřeba získat lidi, kteří budou učit, nebo třeba matematiku dát do menších skupin. Já nevím, ale to je argument, že prostě nejsou lidi, tady není argumentem. A já v tom článku, kde jsem ukázal význam té matematiky, tak jsem řekl jednu věc, a to je dobře, aby posluchači slyšeli. Je to strašně důležité. Rusko by nebylo velmocí, kdyby tam Kateřina Veliká, tedy druhá, ano, nepozvala Švýcara, sice z německého kantonu, ale Švýcara, Eulera, on tam už přijel po druhé, on tam byl napřed už za Kateřiny první, ale ta umřela ještě, než on přijela. Ta nebyla tak významná. Pak byl v Prusku a to Prusko, přestože bylo osvícené, tak mu nedávalo dostatečný prostor pro seberealizaci a ve chvíli, kdy už byl starý pán, už začal slepnout na jedno oko i na to druhé ztrácel zrak, tak přijel a první, co udělal, že vypracoval metodiku výuky matematiky, včetně výuky matematických kantorů. A kdyby nemělo tu matematiku Rusko, tak by dneska nebylo velmocí. Prostě je to, pravda, to je. A to není jenom, to je o celé kultuře národa, jeho sebekritičnosti, o jeho schopnosti vnímat argumenty, racionální. My se musíme k té matematice mnohem postavit, mnohem více čelem. A znovu říkám, jestliže veřejnoprávní média propagují iniciativy studentů, kteří jsou proti matematice, to je velmi nebezpečné. Mimo jiné, kdykoliv mě studenti středních škol pozvou k diskuzi o tom, zda výuka matematiky je důležitá nebo ne, tak v jakýmkoliv počtu a za jakýchkoliv podmínek se co ochoten se tam dostavit, protože já se domnívám, že ti, co se zbavují matematiky, tak dělají něco proti sobě. To je to, že to je sebepoškozování, bych to řekl tak. Tak jdeme na SMSky. Dobrý večer, pane Kapale, výborný pořad. Jen technická poznámka. Váš host, pan Valenčík, když hovoří tak oproti vám, jde slyšet mnohem tiše, hezký večer, Zuzana, Pardubický kraj. Panu docentu Valenčíkovi nejdou obě stopy ve Skypeu. Takže já jsem, když jsem si to přečet, tak já jsem tu jednu stopu, která nám jde do vysílání od něho, tak jsem ji zesílil, takže snad už to teďka je slyšet dobře. Jinak, pane docente, výborný pořad, vám děkuji. Vemu další SMSku. Moc a moc velký velesklon.
Celé příslušenství je naprosto neskutečně dojebané. Skutečnost nenávistí, hloupnutí skutečnosti a naprostá nenávist k souznění doby a plivání k minulosti tvoří svojskou dobu. Češi jsou národ, ježiš, já to teďka musím přečíst, kurev zlodějů a udavačů. A nebo to není pravda, pánové? Ptá se krveprísedník Honza z Kralu. Jemu rád odpovím a nebudu s ním souhlasit. Jakýkoliv menší národ, a my nejsme velký národ, tak je vystaven tlaku těch větších, kteří z pozice toho, že jsou větší, si vždycky najdou dost těch kurev a podobně konfidentů a donašečů a denunciátorů a já nevím koho. Ale náš národ se tomu po staletí dokázal bránit. Byly doby, kdy jsme dokázali vzdorovat celému světu, protože nějak my víme, že ta pravda, že ten rozum, že to, co je napsáno, že ta kultura, že to vzdělání, že je významné pro přežití. A já si myslím, že toto máme nějak v sobě tak hluboko, že ten národ tu perspektivu má. Jinak, když jsem byl na té snídani k tomu finskému předsednictví, tak jsem řekl žertem, nechápu, proč Evropská unie zvolila při Brexitu model jugoslávský a ne model československý. A? Teď přece my jsme měli mnohem víc svazku mezi sebou ze Slováky, ekonomických, politických, rodinných, já nevím jakých, než má Evropa s Británií. Ten kaus s tím Mečárem, při všech jejich špatnostech, jo, to dokázali zvládnout noblesně. A jsme kamarádi dneska, myslím si, že jako Slovák, jak to, že to dělá to té Evropě, té Evropské unii, která má přece ty správné hodnoty, na kterýma teďka bude bdít ta Jourova. Jak to, že to dělá takový problémy, že to připomíná spíš ten jugoslávský model, nebo model chorvatsko-srbský třeba. To nedává to smysl. Ale dává. Tady je něco špatného. Dává, pane docente, dává to smysl. Oni museli dělat, zaprvé Tereza Májová nechtěla Brexit a dělala za celou dobu svého premiérování, dělala všechno pro to, aby Brexit nepřišel, aby se to otočilo nějak. To je jedna věc. A druhá věc. Evropská komise jak za Junckera, tak teďka i za ty Uršuly, tak bude dělat všechny možné obstrukce, aby to tomu té Velké Británii stížila. Protože kdyby nedělala ty obstrukce, kdyby nevyhrožovala tou, jak jste řekl, v uvozovkách Jugoslávií, tak by se toho mohli chytit i další a Evropská unie by se rozpadla jak domeček z karet v současné době, když se fašizuje ta Evropská unie, protože to už nemá s demokracií nic společného. Proto to takhle dělá všechno, proto jim tam házejí ty klacky pod nohy přeci. No jo, to on něčem svědčí, no proto já říkám, že Evropská unie je do turbulenci. Držet evropské hodnoty je strašně důležitý, protože vždycky v takových krizích se vracíme k původním hodnotám. Já jsem před chvílí jednu z nich citoval a všimněte si, to se mi taky pobavilo, že oni té Jourové vyčítají ty torza té demokratické opozice, nebo jak se nazvali, že jo, tak ji vyčítají, že má slabý portfolio, no jaký může být v době, kdy se jde k destabilitě Evropské unie, kdy je potřeba se vrátit k původním hodnotám, tak jaký může být silnější portfolio než hodnoty Evropské unie, že jo, to je dneska, ona je na forhontu. Jestli to dokáže, holka, to já nevím. Já bych, já se toho obávám, viděli jsme to. Já bych tady vždycky jsem ten rozený optimista, ale ona má obrovskou životní příležitost a taky má příležitost se znemožnit. Blbá není, to oni víme, jako to zase nakloupá není. To ale jako, já se třeba teďka to řeknu otevřeně a udělám si možná někoho nepřítelem, ale objektivně posuzováno, tak její inteligence je vyšší třeba než teličky, jo, když bude, nebo i špidly. Takže uvidíme, jak se s tím popasuje, je to určitá naděje, na ní budou tlaky z různých stran, třeba nezapomene, že i Češi dokážou v přelomových dobách se chovat statečně. Víte, co si myslet o ženě, nebo řeknu ne o ženě, můžete jen o člověku, který na otázku, proč neprosazuje v Evropské komisi, to by myslím v té minulé,
zájmy České republiky a ona řekla, já tady nepůsobím za Českou republiku a pro Českou republiku, ale pro Evropskou unii. Ona zahodila zájmy České republiky, vůbec se mě nepodívala. To má statutárně předepsáno. Ale žádný jiný komisař to nedělal. Podívejme se, jak si vybojovali. Ano, ale to zase ona řekla, jak to je a avizovat. To bych fakt nevyčítal. Já ji vyčítám jiné věci. Vezmeme, jak řešila problém těch spotřební, těch potraví dvojího druhu. Ano, nebo, ano, no, ano. Tak řešila to prostě tak, že takhle avírovala, udělala tam rozumný kroky. Já jsem tady tohle sledoval, protože mě ona zajímala, nakolik je použitelná do budoucna pro sebe sama, mimo jiné. A zase já nedokážu prognozovat, ale třeba překvapí nepříjemně, nebo překvapí příjemně, nebo bude to zase se nějak plácat mezi tím. Hloupá rozhodně není ta holka, jo, teda mezi náma. Hloupá není, ale je hodně pro sebe za prvé a za druhý. Já paní Jourovou nemůžu ani cítit už jenom proto, že prohlásila, že by seniorům měly být zakázány počítače, zrušeny účty, a měli by přestat mít volební právo. To je ta transparentnost za lidský práva, za který bude bojovat. Tak ale já si nejsem jistý, jestli tam to nebylo trošku posunutý ten smysl. Jo? Jako, si, pane docente, umíte si představit, kdyby ten smysl ty novináři, mainstreamoví novináři, prosím vás, na Novinkách jsem to četl, kdyby to posunuli, takže by se paní Jourová nerozčílila, takže by skákala jak čertík Bertík. To možná dělala, oni to stejně neuveřejní, jo. Takhle, podle mě to bylo formulováno tak, že tam byly i určitý rozpory v tom podání, jo. Mainstream dokáže hrozný věci. Já vím. Dokáže dělat i štvanice na lidi, to, co bych taky mohl povídat, jo. To já vím. Ale já říkám, já paní Jourové nevěřím ani pozdrav. Mám na to jiný názor než vy. Vy jste optimista. Já jsem optimista, já jsem to říkal. A taky záleží, jaký tlak ta veřejnost na ní vyvíjí. Ona rozhodně, sice už má zajištěný hodně velký důchod tím pádem, ale já si myslím, že s jídlem roste chuť, že ona bude mít určitý ambice a když uvidí, že ta Evropská unie jde do určitých problémů, tak se bude snažit si hledat svoji parketu. Uvidíme, nechme to na ní. Jinak, co se týče optimismu, pesimismu, tak já jsem slyšel takový krásný vtip. Optimista se učí anglicky, pesimista se učí čínsky a realista se učí střílet. Já to znám, ale to je starý strašně. Já vím, ale pěkný. Můžou se tady vykládat velmi krátký vtipy? No ty jste, ano. My jsme vzpomínali na ty vtipy zdávna, jo, a jeden je krásný. Jak přijdou za armádním generálem Ludvíkem Svobodou, když už byl hodně, už byl v té vojenské nemocnici a říkají mu, tak Ludvíku, máme novýho prezidenta. On říká, a kdo to je? A oni mu říkají, no Gustav. On říká, je, to je dobře, to je moc dobře. Ta si to holka zaslouží, ta to s tím fučikem neměla snadný. A tam je nejstrašnější, že ten v tom vtipu za chvilku už nikdo nebude rozumět. Nebude rozumět, jo? Přesně tak, ano, přesně tak. Což je škoda, no. Ale to jenom jsem se o to ale se ono to je, ale vy jste už uhodil hřebiček na hrabičku. Víte, právě, že se určitý osobnosti, hlavně z minulosti, z historie, protože druhá světová válka pro ty mladé, to už je něco jako pro mě, já nevím, francouzská revoluce, tak se vytrácí určité osobnosti naprosto programově a mě to, a není to dobře, protože buď ty osobnosti byly pozitivní nebo byly negativní, nicméně existovaly, byly a ti študáci, ti lidé by měli přece právo o nich vědět. Když to je součást české naší historie a bohužel čím dál tím víc se to vypadá, je to, co prohlásil v Norimberku u soudu Hermann Göring, že co chcete, vždyť dějiny vždycky píší vítězové, tam prohlásil. A tady se kroutí dějiny, teď jsme to viděli u toho maršála Koněva. Tím jsme začali, no. Přesně tak. Já asi vždycky je potřeba lidem říkat,
nezapomínejte, studujte, nevzdávejte to. Dokud člověk se snaží přemýšlet a vstřebávat nové poznatky, tak mimo jiné má to i pozitivní dopady na jeho fyziologii. Tak je potřeba těm mladším říkat, aby nezanedbávali to učení. No. Tak je to takový starosvětský, ale stejně nic rozumnějšího nevymyslíme. Ano, přesně tak. A já mám pro vás takovou provokativní návrh. Zeptejte se svých, teda českých studentů, samozřejmě, ne ty zahraniční to nemusí vidět, ale českých studentů, jestli jim něco říká jméno třeba Jožka Jabůrková. Zeptejte se jich. Já mám zkušenost, je to bohužel, není to dobrý, spoustu jmén oni neznají, no, co se dá dělat. Ale teďka řeknu o zahraničních studentech v jedné věci, to bude možná posluchače zajímat. Zkoušel jsem ukrajinské studenty, všichni uměli dost dobře, tak jsem s nima zapředl, byl jich tam asi 8, takovej neformální rozhovor. Bylo to krátce po té, co byl Zelenský zvolený prezidentem. A říkám, tak máte radost nebo ne? A všichni přikývali hlavou, že mají radost, že byli zvoleni. Jo? A teďka já říkám, a proč? A tam byla zajímavá odpověď. Unizono, ode všech, od těch 8 studentů zaznělo, aby byl mír. Já se jim nedivím, protože tam jsou postiženy tou válkou i obyčejné rodiny, protože vemte si jenom, že tam Porošenko tehdy snížil důchody na 50%. Takže tam opravdu se ty lidi mají díky ty válce občanský, tak se tam mají velmi špatně. Takže já se jim vůbec nedivím. Já bych si to přál taky. No. Tak. Takže já vždycky věřím normálním lidem, protože ano. Jim to postupně začne docházet a ten Porošenko odešel z odsudu a my jsme si udělali ostudu tím Petříčkem, který šel na základě toho jádra globální moci. On mi tam jinak dostal za úkol jít podpořit Porošenka už v beznadějný situaci, to už přece no mohli mít dost rozumu, že posílal na beznadějný. On se jel zostudit a za celou dobu toho jednání nespomenul vyšetření toho zločinu v Oděse, bez kterého prostě ta Evropa nemůže mít, celá Evropa nemůže mít čistý svědomí. A Petříček, ochránce lidských práv, který to definuje jako svoji prioritu, vyšetření tohoto nejhnusnějšího zločinu, který byl zdokumentovaný videokamerama, tak až za Zelenského se to pohnulo o kousíček dál. Je to pro mě něco neuvěřitelného, že tento člověk může být ministrem zahraničních věcí, no ale no, asi to ten Babiš nemá jednoduchý. Nemá. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím všechny, tady Pavel ze Šumavy. Bavili jsme se tady o důchodové reformě a už minulý týden pan Okamura říkal, že jsou tři možnosti. Buď snížit vyplácenou částku důchodů, nebo zvýšit odvody, a nebo za třetí zvýšit věk odchodu do důchodu. Ale existuje přeci ještě čtvrtá možnost. Co kdybychom tu mladší generaci poslali do toho výrobního procesu o něco dřív? Proč mají studovat vysokoškoláci do 28, středoškoláci do 20, rovněž kteří se vyučí, byť přeci například, já nevím, učitelka do mateřské, která bude učit v mateřské školce, musí za ty 4 roky vyučit nebo vystudovat. A když těm dětem není, tak jim přeci nepomůže ani 5 vysokých škol. Co pan docent Valničík na to? Já jsem strašně vděčný za tuto otázku. A teďka jsem si dal takhle, jsem zvedl 3 prsty a teď pokusím se nezapomenout za prvé, za druhé, za třetí. Za prvé, to je vůbec nejdůležitější. Ano, poslouchejte v rádiu. Až skončí tento pořad, teď nedělám fakt reklamu České televizi, ale výjimečně. V 21 hodin bude o penzích a bude tam profesor z naší univerzity, profesor Vostatek, který tomu nejlíp rozumí. On mě tam zval, ale já jsem řekl, že nemůžu, protože budu v mnohem lepší médiu. To myslím vážně. Ale bude to podle mě zajímavé. Profesor Vostatek je velmi rozumný pán a
on tam bude hájit to, co teďka já řeknu. My se taky v některých věcech neshodneme, ale v tom obecným ano. Takže pokud posluchači mají zájem, tak ta Jilková může být zajímavá, protože to bude o kvalifikovaném sporu, jo, o penzích. Mm-hmm. Teď za druhé. Okamura měl pravdu, tam je spousta chytrých lidí, mimo jiné ta jeho mluvčí zrovna za penzijní systém, je taková sympatická blondýnka, hezoučka, já jsem zapomněl to jméno, ale není hloupá, ale má tam i některý jiný chytrý lidi. Myslím, že Okamura by klidně byl schopen s Fialou, který se tak kasá, jak je schopen mluvit o penzijním systému, takže by ho, že by ho prostě převálcoval tím, jak to má připravena SPD, ale to oni nechtějí připustit k diskuzi o penzijním systému, jo. Tam je přece ta, když řekneme prodloužit tu dobu odchodu do důchodu, tam je zásadní diskuze, to se dá dělat dobrým způsobem. Buď to povinně pro všechny a tam je tak ta rezerva maximálně dva měsíce za 30, příštích 30 let o dva měsíce prodloužit oproti těm 65, což je pochopitelně pitomost. A nebo zabudovat do současného průběžného systému motivace k tomu, aby ti, co mohou a chtějí, ale ne až jim dojde ten důchodový věk, dávno předtím, aby se na něj připravili, byli schopni fungovat déle a byli tím pádem solidární s těmi, kteří se stají vlastně v důsledku stárnutí invalidé a z psychických nebo fyzických důvodů nemohou. Čili to je to, co dneska všichni rozumní lidi, ale naráží to na tu administrativu. Rozumí lidé, kteří si tím zabývají, říkají, vytvořit podmínky pro individuální dobrovolné prodloužení doby odchodu do důchodu tak, aby to bylo solidární s těmi, kteří už nemohou z fyzických nebo z psychických důvodů. Tady je řešení. To je potřeba podporovat. Na to je navázána velké množství dalších opatření. A za třetí, a teď doufám, že nezapomenu, to je ta otázka nasadit dřív do procesu. Tam se domnívám, že je také řešení. Pozor, to je o něčem jiném. My tam započítáváme tu dobu jako plnohodnotnou, i kdyby vydělával. Ekonomice to moc nedá, ale připouštím, že tam je jedno řešení. Že tam je to řešení, aby se člověk při vzdělávání setkal s fyzickou prací. To bych doporučil všude, i když člověk studuje matfiz. Ostatně já jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži. Mě tatínek velmi záhy ještě na gymnáziu, když mě bylo 16 let a nebyl jsem fyzicky nějak vybaven, dal na první místo v Lince, kde jsem dělal rychlostní skříně ze toru. Já jsem si neměl čas utřít pod čela a věděl jsem, že budu studovat vysokou školu. To je o těch volných vlastnostech. Ano, doporučuji kombinovat vzdělání s tím, aby si člověk vychutnal, jak chutná fyzická práce. Aby jsme se nebáli třeba nechat sfárat i do dolů, aby si student vyzkoušel práci v dolech. Určitě ho to bude motivovat k mnohem lepším výkonům i při studiu. No, a ten zážitek, ta vůně té fabriky, nebo ta vůně té šachty, to není něco, čím by normální člověk opovrhoval, to je něco, k čemu má úctu. Máte naprostou pravdu. Já to mám ze osobní zkušenosti od 77. roku. Jsem byl na hodinu vyhozen a skončil jsem za volantem nákladňáku. Až do 90. roku jsem jezdil nákladňákem. A já na tu dobu, ono to bylo ještě přes 90. rok trochu, já na tu dobu vůbec nespomínám ve zlém, naopak. Já to bral jako opravdu jako školu života, protože jsem se nikdy předtím do různých skupin lidí nedostal. A tam jsem poznal ten život, byl jsem tomu rád a spolu s básníkem jsem říkal, co jsem dělal, dělal jsem rád, takže já jsem i rád jezdil tím nákladňákem. Opravdu dávám vám za pravdu, člověk si potom těch opravdu neopovrhuje těmi dělníky, ale naopak si jich velmi váží, protože když jsem se třeba dostal jenom úplně náhodou při tom ježdění těm autu do továrny, kde se vyráběl nábytek a viděl jsem, jak tam dělají ty lidé nádherné věci, tak jsem si jich musel
vážit. Tak abych pomohl republice, ještě to doplním o jednu myšlenku. Takový to, že když člověk chce studovat, že potřebuje mít spoustu volného času, to je výmysl. Já mám zkušenost, jak když jsem učil za minulého režimu, teďka na soukromí, na veřejné škole, dívky, které museli při studiu vychovat dítě, studovali lepší než ty dívky, které měly spoustu volného času. Ono to s tím trochu souvisí. Člověk má být postavený na kraj svých možností do tvrdých podmínek a pak je schopen i lépe studovat. Ten, kdo má od počátku měkké podmínky a založeno všechno na dobrovolnosti, nikdy nepodá takový výkon. Jo? Naprosto souhlasím. Takže taková ta výzva, potřebujeme uchovat ten národ, nebojte se otěhotnět při studiu. No. Tak, tady úplně z jiného ranku otázku. Dobrý večer, pánové, u jaké hudby pan Valenčík nejvíce relaxuje? Jedna otázka. A jak vidí Evropu za 10 let? Díky. A, to je krásná otázka. To je krásná otázka. Opravdu dneška mám rád Rangers. Můj tajný typ jsou samozřejmě Barnodinové nebo Progress Organization, jak se nazývali v té čioné době, prostě Introduction a vůbec ta deska, kterou natočili jako první hi-fi, tak do dneška pro mě je kultovní, takže já jsem pro country a 60. leta takový staromilní. A ta druhá otázka byla? Jak vidíte Evropu za 10 let? Jo, to ještě nevyjdeme z toho tunelu. To ještě furt bude probíhat ten proces střetání, přeskupování sil, oslabování centrální administrativy, vytváření lokálních struktur. To ještě furt budeme procházet tou velmi složitou dobou, ve které bude se složité orientovat, ale nevidím ji katastroficky. Vidím jako Evropu hledání, Evropu poznávání, Evropu obratu k hodnotám. Paní Jourová, doufám, poslouchá. To ještě bude za těch 10 let trvat. Tady máme jenom jednu připomínku. Paní Marie Skladná. Dobrý večer, pánové, právě jsem se dozvěděla, že jsem realista. To je na ten vtip, co jsem říkal. Takže děkujem, paní Marie, a další. Dobrý večer, pane profesore. Matematika je dnes velice široký pojem. Jaké její části považujete za nejdůležitější pro vzdělání? Zdraví, Karel z Prahy. Ježiš, to je taková otázka na tělo. Ne, tak já si myslím, já odpovím vyhýbavě, jo. Já odpovím tak, aby to zaujalo co nejvíce lidí. 1, 2, 3, 4. Já si myslím, že je potřeba začít přirozenými čísly. Že ta matematika začíná tím, že Bůh stvořil přirozená čísla, ostatní už stvořili lidé. Od přirozeného čísla se dostaneme k nule. Obrovský objev, že existuje nula. To v dějinách bylo nic. A interpretace k záporným číslům, že jo, na to je to, jak ten profesor přijde do třídy, kde jsou jenom 3 lidi, odejde si zakouřit na chodbu, vyjde 5 studentů a on si pomyslí, správný matematik, že až se tam 2 vrátí, tak tam nikdo nebude. Zlomky, iracionální čísla, transcendentní, různé druhy nekonečen, alefu, rozměry, které nejsou určeny celým číslem, jo, celý ty fraktály, čísla odmocněna z jedné, jako jsou imaginární čísla. Ne, já bych začal, když jsme u té matematiky, tak říct geometrie, analytická geometrie, matematická analýza, vyšší algebra, teorie her, mimo jiné, velmi moje oblíbená. To je všechno ten kolorit. Ale všechno začíná, jak je možné, že z obyčejné řady přirozených čísel, která je definovaná tím, že za každým číslem o jednotku máme další číslo o jednotku, se zrodilo to obrovské bohatství vesmíru všech těch nejrůznějších druhů čísel, imaginárních, iracionálních. To je přece taková škola toho, jak je ten náš vesmír bohatý. A teď je zajímavé, že ten abstraktní platonovský vesmír nějakým způsobem koleruje s tím reálným vesmírem. Do dneška nikdo na to nezná úplně přesnou odpověď. Jo? Já vždycky říkám z legrace. Teď, jestli někdo chytrý poslouchá, třeba mě někdy řekne odpověď, ale já říkám,
To, z čeho vznikl vesmír, že byla, že nějaká inflační fáze, která se občas zadrhne a dá vzniknout nějakým těm kvarkům a potom elementárním částicím a pak se z toho nějak... To ještě chápu. Ale odkud se vzala matematika? Jo, to je takový problém. Tak to jenom tak, abych odpověděl na otázku. Tak jak bych vám to mohl říct, ale máme už hodně hodin, takže ne, že bych byl chytrý, ale jak jsem to já se dozvěděl, jak říká matematika, podle prstů, prej, říkají. Ne, ale ty prsty už jsou matematický výsledek. No, oni říkali, když ještě nevěděli matematiku, tak viděli, že tam mají nějakou množinu prstů, že jo, a tak si tam začali říkat, tak nás to aspoň učili. Takže tak no jo, matematika. Ale třeba ono řekneme, že jedna věc, a víte, každý prst je jiný, jak my můžeme sčítat úplně, a jak my můžeme jiný věci nazývat stejnou jednotkou, protože to je přece obrovský nespravedlivý, hrubý. Každý prst je sice jiný, ale pořád je to jenom prst. Je to prst, není to ruka, předloktí, je to prst. A jak to poznám, když tam budu mít velkou bradavici, tak proč ji nezapočítám? No ne, to, že vůbec žijeme ve světě, kde vzniklo přirozené číslo, když je spousta světů, kde vůbec přirozené číslo nemusí vzniknout. No, ano, nemusí vzniknout. A tady spíš bychom se měli ptát, jak vznikla ta přirozená čísla. Ale to už zase zaběhneme do debaty. No, to už bylo úplně na jiné rozhovor, ale je to strašně zajímavé. Můžeme si o tom někdy popovídat. Protože... Nechali bychom 10 minut, dali bychom nějaký písek, co se přesýpává, aby jsme to... A to je nesmírně zajímavý téma. Opravdu je šíleně zajímavý. Tak si o tom můžeme někdy popovídat. Jsem si přečetl toho Tegmarka, to matematický vesmír, byl jsem tím nadšený, všichni kamarádi, kterým jsem to dal přečíst, byli taky nadšený. A to bychom mohli teda. To můžeme udělat. Já jsem Tegmarka nečetl, protože já a matematika jsme moc přátelé nebyli, sice jsem se jí musel naučit na tom Gimplu, pak už jsem ji neměl. Díky bohu. Pak už jsem měl něco jiného. Takže na závěr jednu SMS-ku a to bude úplný konec. Špičkový pořad, vážení. Díky a ještě jednou díky. Do šachty nebo i k soustruhu by měli aspoň na jednu směnu i tu posouvací odchodu do penze jít všichni. Jirka z Pardubic. Výborně. Já si myslím, že lepší závěr jsme, pane docente, nemohli udělat. Budu klidněji spát, jo. Děkuju do Pardubic, jo. Takže díky, že jste si na nás udělal čas. A já se zase ozvu a můžeme se někdy popovídat takovou tu filozoficko-matematickou takovýto povídání, ale ne na dlouho, abychom nenudili. Ale můžeme se tím chvilku zabývat. A když budou nějaký mladý ochotný přijet dokládám, tak já tam přijedu. Dobře. Můžeme si udělat... Přímo do studia. Dobře. Uvidíme. Tak jo. Díky moc, mějte se hezky, dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Valenčíkem Radimem a já teďka jenom koukám, co si pustíme na začátek, teda na konec a já si myslím, že bychom si mohli pustit Valdu Matušku, takže ho tam pustím. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc a věřím, že nebudete ještě spát, protože je brzo, ale myslím potom, že si poslechne se zájmem další dnešní pořady Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to úplně všechno. Já se s vámi loučím.